Srdečně vás všechny zdravím a soudružky, ať se na mě nezlobí, že jsem jim přidal trochu práce. Přišel jsem za tebou, abychom zase tak nějak rozumně si řekli, co a jak. Tak mám ti tlumočit ještě jednou dík za to prostě, jak si, kam jsi se dostal, že, jak jsi se vypracoval na tom na všem. A abychom si to celá otevřeně dneska řekli, jak teda hlavně dát. No, tak bych tě prosil, tady jako to objektivně bude jako nahraný, jak to teda s tebou vypadá, tvoje osobní problémy, že jo, tvoje plány, tvoje teda pracoviště, co dál jako míníš, jak Hanka, tak co ty sám jako myslíš, nějak takhle rozumně k tomu, no, aby to rozumím, jako, jo, aby to. Ale kdybys měl dělat láska, dostal bych mu to na chvíli, já bych. Dobře. Psychologické vyšetření tajného spolupracovníka Rina. Inteligence v pásmu nadprůměru. Pracuje pomaleji. Snaha o přesnost, analyzovat souvislosti. Je uzavřený, vyhýbá se neznámým lidem, ale má potřebu být ostatními lidmi kladně přijímán. Staví se do plně dominantní role. Vyžaduje až nekritické přijímání a uznávání své osoby. Je egocentricky orientován, tvrdošíjný, až agresivní. Méně citlivý na hrozbu. Dobrodružný, nebojácný. Méně konvenční, trochu bohem. Hůře se uplatňuje v praktickém životě. Rozhodl se plně kontrolovat, nenechat se unést svými pocity a emocemi. Paranoidní tendence. Zvýšeně nedůvěřivý, podezíravý. Sklony k instabilitě. Vnitřně neklidný, výbušný, netrpělivý. Infiltrated the CIA and sold out American agents. Tonight, his tale of money, sex, deception, and intrigue. Veme to člověku mnoho, protože adrenalin, že, ale taky chcete mít rodinu, chcete mít klid, nechcete, to se furt musí člověk dívat přes rameno, kdo za váma jde, že jo, co se vám může stát, ptát se, jestli vám to stojí za to, nebo nestojí za to. A v podstatě to děláte, protože si říkáte, že opravdu se můžete dostat ve správný čas na správný místě a že opravdu můžete něčemu zabránit nebo něco důležitého udělat. A už v tom jedete. Ale jinak bych si vybral daleko obyčejnější život. Osobní složka číslo 44503, memorandum. Pedro Petr Tulian Rino. Pravým jménem Karel František Kechr se narodil 21. září 1934 v Bratislavě jako syn českého poštovního úředníka Jaroslava. Matka Irina je Slovenka z Trnavy, židovského původu. V roce 1938, kdy Kechrovi byly 4 léta, se rodiče přestěhovali do Prahy. Za války čelila rodina strachu z perzekuce, který se podepsal na otcově psychickém stavu. Otec byl bigotním katolíkem a měl značně pravicové názory.
Kechr pod jeho vlivem navštěvoval hodiny náboženství a chodil do skautu. Dnes se považuje za ateistu. Po válce studoval anglické gymnázium v Praze. Zprvu se zde chtěl zalíbit svým třídně nadřazeným spolužákům. Postupně se u něj projevoval odpor k měšťáctví. Po únoru 1948 měl díky své pravicové výchově problém s profesory. Nebyl přijat do dalšího ročníku a ve studiu pokračoval na gymnáziu francouzském. V novém kolektivu nebyl kladně přijat. Ocitl se ve skupině, která byla ostatními považována za společenské nuly. Mně vlastně nic jiného nezbylo. Říkám, byla to jediná výzva, která mě k dispozici byla, a člověk jako chce nějakým způsobem realizovat svůj potenciál už jako horolezec, když vyleze nahoru. Prostě chci vidět, že to dokážu. A oni mi dali nemožný úkol, abych pronikl do CIA, to je šílený, že je absurdní. A tak jsem si řekl, no tak to je něco, co teda si zkusím, jestli na tu horu vylezu, že jestli tu činku zvednu. No. Na francouzském gymnáziu byl Kechrovým spolužákem také Vladivoj Tomek. Seděli spolu v jedné lavici. Vladivoj Tomek v roce 1952 se svojí odbojovou skupinou přepadl vojenskou hlídku a při přestřelce zastřelil vojína Rudolfa Šmatlavu. V roce 1959 byl Tomek dopaden a souzen. Do protokolu uvedl, že nápad na přepadení dostal ve chvíli, kdy si jel ke spolužáku Kechrovi půjčit sešity z matematiky. Vyšetřující si k osobě Kechra poznamenal: nutno rozpracovat. Vladivoj Tomek byl popraven 17. listopadu 1960. Prime Time Live. Now Diane Sawyer and Sam Donaldson. Good evening and welcome. We begin tonight with the story of the only communist spy known to have penetrated the CIA. A man so valuable that when he was finally caught, Moscow traded Soviet dissident Natan Sharansky to get him back. His name is Karl Kocher, and he is a Czech citizen who lives in Prague, apparently living a very quiet life. But when he was in Washington and New York, it was otherwise. Karl Kocher and his wife, Hannah, were a most visible couple, using their very openness to hide the fact that they were spies. Budu. No, musíte mi udělat místo. Já se rozejdu, až se rozejdeš, Karle. Aha. No, já jsem za studentských let dělal průvodce a tlumočníka. Někdy, to jsem byl asi v druhém ročníku, tak to byl tak rok 54, řekl bych, no 5 spíš. Na mě naléhali, abych se ujal jedno velmi významného hosta. No tak jsem si dal přemluvit a odjel jsem do Alkronu, kde ten pán bydlel. Byl to profesor Kolumbijské univerzity, profesor filozofie, jmenoval se Klein. A tak jsme se seznámili, já prováděl po Praze a během ty procházky on mi povídá, víte, neznáte, nebo spíš zeptal, on byl takový pražský spisovatel, jmenoval se Franz Kafka, slyšel jste někdy o něm? A dneska by to
byla směšná otázka, že až urážlivá. Ale tehdy, v tom roce 55, Kafku skoro nikdo neznal. Já jsem totiž v té době chodil s dcerou Mileny Jesenský, tedy ty Mileny, který ten Kafka ty dopisy psal. A ona mi dlouze a podrobně vyprávěla to, co jí vyprávěla maminka, ještě než ji odvezli do koncentráku, o tom Kafkovi. No a já jsem profesora Kleina absolutně ohromil, protože jsem mu řekl věci, které on nevěděl sám. A od té doby mě měl jako ve veliké úctě a začaly sedět věci, ve kterých on hrál docela klíčovou roli. Dovedl jsem ho ke Kafkovu hrobu, že jo? Pak přijel příští rok a aniž jsem to tehdy věděl, George Klein spolupracoval s nějakou americkou tajnou službou. Dodnes si nejsem jist, jestli to byla vojenská nebo jestli to byla CIA, ale on jezdil do Československa a do Sovětského svazu, kde si vytipovával lidi, kteří by mohli být Američanům užiteční. A vytipoval si i mě. Což nakonec vedlo k tomu, že když jsem byl vysazen do těch Spojených států, že mi usnadnil získat přistěhovalecké vízum velice rychle během 2 měsíců, že mi sehnal místo ve svobodné Evropě, to mi sám nabídl, já jsem o to neusiloval, sehnal mi stipendium na vysokou školu a prostě nade mnou držel ruku. He obviously was enjoying a very comfortable way of life. Professor George Klein knew Kocher during these years and never suspected a thing. He was a cool professional. He did a terrific job at deceiving everybody, I think. Ale jak vidíš, ty kruhy se totiž točej. Kdybych se nesetkal, můžeš klidně říct, že to začalo s Honzou, protože kdybych si nezačal s ní, tak jsem s tím Kleinem tady nebyl. Těžko říct, kde to začalo. Tam někde. No určitě už to byly ty předpoklady, ale prostě věci se dávají do pohybu až takovým způsobem, že jakkoliv jsem nepověrčivej, a tak to dělá dojem, že jako zatím je opravdu nějaký plán, který mu nerozumíš. Opis vlastního životopisu. Zapsal jsem se na matematicko-fyzikální fakultu Univerzity Karlovy. Proč právě tam? Nevěřil jsem, že mám dostatek nadání k literární práci. A také pro neustálé scény, ve kterých mi rodiče předhazovali, že jsou staří a nemocní, že jim to nemohu udělat, že budu jaká hrůza pisálkem a že mě živit nebudou. Nyní jsem se dopracoval k názoru, že muž má mít svou práci, kterou má rád, že jsou na světě i jiní lidé, kterým bych mohl něco dávat a že musím bojovat za to, co bych chtěl. Proto se nyní hlásím na filmovou fakultu. Opis dopisu Jaroslava Kechra, který zaslal 15.5.1956 na filmovou fakultu AMU. Začátkem letošního roku se přihlásil můj syn, Karel Kechr, posluchač 6. semestru matematicko-fyzikální fakulty, k přijímací zkoušce na filmovou fakultu Akademie múzických umění. Začal nyní vyhledávat společnost posluchačů AMU. Po složení zkoušky na filmovou fakultu se jeho život úplně změnil. Není ani jeden večer doma, nevíme, co dělá. Domů se vrací po půlnoci, má spoustu dívčích známostí.
Chová se nyní k nám hrubě, ba neurvale. Zdá se, že chce od své matky vynutit, aby mu dávala větší částku peněz, aby se snad mohl od nás odstěhovat a žíti si po svém. Došlo již k velmi ošklivým scénám. Ačkoliv ví, že na to nemáme, činí nám život záměrně nesnesitelný. Má průměrné nadání ke všemu možnému, aniž by v něčem vynikal. Jde mu především o laciný úspěch, obdiv okolí za každou cenu. Teď přijdu mezi ty mladý umělce, co si o mě budou myslet. Mohlo se jim to líbit, mohlo se jim to nelíbit, ale já jsem se cítil jako strašlivý outsider. Později se Karel Kecher stal zvláštním studentem rektora AMU A.M. Brousila. K jeho 50. narozeninám o něm sám se stříhal krátký film. Si mě vzali jako v té době jedinýho studenta, to se mi věnoval přímo neuvěřitelně. Jel na letiště, protože tam měl vítat, já nevím, Roma, nebo já nevím, Desiku. Takže ten jeho šofér nás vezl, že ho na to letiště jsme se bavili, vzal mě sebou a vlastně mě představoval jako svýho asistenta, těmhle těm všem veličinám, což bylo neuvěřitelné. Můj otec mě udal a on mi vlastně nahradil tu otcovskou autoritu a dá se říct, ježišmarja slovo, lásku. No. V roce 1958 pracoval Kecher jako scenárista a režisér Československé televize v oboru populárně vědeckých filmů. V roce 1960 chtěl vyjet jako učitel do Mali. Nebylo realizováno. Rovněž je zamítnuta jeho nabídka od UNESCO na práci v Kamerunu. Vyšetřovací spis VB 5095 15.8.1962. Kecher pozval do bytu svoji kamarádku Johanu K. a její dvě nezletilé kamarádky. Hrála se hra Vadí nevadí, zpívali se oplzlé písně a vedli sprosté řeči. Kecher ohmatával nezletilou Danu S. a údajně s ní vykonal soulož. Znásilnění ani násilné jednání mu však nebylo prokázáno. Přesto byl odsouzen na 2 léta podmíněně a propuštěn z Československého rozhlasu, kde pracoval jako redaktor v redakci humoru a satiry. Po propuštění byl zaměstnán jako noční hlídač u stavebních podniků. Já jsem spíš vytvořil takovou situaci, aby se začali oni zajímat o mě, protože jsem měl kamaráda, byl to Famák, který dostal umístěnku na vnitro a my jsme se prostě domluvili, že já jsem začal lítat v těch strašných malérech, že nějakým způsobem se pokusíme vyvolat zájem rozvědky o mně, což by, jak jsem doufal i on, vedlo k tomu, že by rozvědka mě převzala jako případ a tím pádem by státní bezpečnost mě přestala pronásledovat, protože v té době ta rozvědka měla přednost, jako státní zájem byl, státní zájem větší, že jo, mezinárodní. No tak to taky dopadlo, oni převzali ten spis a přestali mě pronásledovat. Ač jinak by mě asi nechali zavřít. MV, druhá zpráva, první odbor. Podplukovník Gvozdek Miloslav předkládá ke schválení návrh na získání osoby Kecher Karel jako agenta MV. Znalost řečí, anglicky a francouzsky dokonale, rusky, německy a polsky částečně. 3. prosince 1962 jsem provedl napojení na Kechera a od té doby jsem s ním uskutečnil 6 schůzek. Kecher udržuje v Praze široké styky mezi herci, novináři, spisovateli. Například L. Hermanovou, Kačírkovou, Daníčkovou, doktorem Nesvatbou, Williamem Bukovým a dalšími. Rovněž jeho styky se zahraničními občany jsou zajímavé, zejména s americkým občanem Klein George Louisem. Prohlašuji, že uchovám v tajnosti všechny skutečnosti, které se při této spolupráci dovím. Při spolupráci budu používat jméno Pedro.
V Praze 31.1.1963. Karel Kecher. Tady mělo ministerstvo vnitra zdravotní středisko. A v tom středisku měl laboratoř major Dufek, což byl psychiatr, který se pak zaměřil na psychologii a zejména na otázky lhaní. Takže si sám vyrobil podle amerických manuálů detektor lži, tehdy to ještě byla nová věc, a experimentoval s tím a učil mě teda, jak ho přelstít. On jako psychiatr velice jako schopně teda studoval, že co se s lidma děje, když lžou a tak. Že byl to velmi odborný a musím říct, že mě to teda všechno vysvětlil a naučil a zvládl se to. Velice rád na něj vzpomínám, pač on tak jako pro mě vlastně mi ukázal takový náhled do lidské duše a lhářů. Jako což, že oni pak ti lidi řeknou, no jo, tak když se takhle naučil lhát, tak jak ti máme věřit. No ono tomu tak není, že jo, když lžeš prostě účelově, to neznamená, jestli duší lhář, jo. To je to technická záležitost, že? listopadu 1963. Karel Kecher si bere Hanu Pardamcovou. Seznámili se na večírku ve skladu stavebního družstva. Něco považovali za důležitý jako pro nás oba, pro mou ženu i pro mě. Ona nebyla nijak úkolovaná, ona nepočítala se s tím, že by nějakým aktivním způsobem se zúčastnila té mojí činnosti sbírání tajných informací. Hleda, že by uvařila večeři, když někdo přijde a bude povídat něco zajímavého, no tak, ale aby sama nějakým způsobem na tom participovala, to rozhodně ne, ale v čem jí chtěli jako vycvičit perfektně, bylo odhalování sledování. Sledovačka, že jo, to na to potřebuje aspoň dva lidi. Sám se tak perfektně neohlídáš. Takže to nás učili společně. Jeden z těch principů, když za tebou jde nějaká sledka a ty se jí chceš zbavit, tak se jí musí zbavit, teda, že by byla opravdu už nějaká nouze a ty prcháš a na letiště nebo něco, jo, utíkáš na falešný pas. Ale jinak, když se jí chceš zbavit, tak to musíš udělat tak, aby oni si mysleli, že tě ztratili. Protože ten moment, kdy zjistíš, že ses je profesionálně zbavil, tak seš v tom, tak si odhalený, seš profesionální, trénovaný zpravodajec, který ví, jak to, a už jsi propíchnutý. Když to, když se někde ztratí v nějaký mele, nebo oni tě ztratí, prostě jak si to musí připsat sami na triko, nevědějí, jak to bylo. Že? Takže toto bylo. To nás taky učili, jak se to dělá. Jo? ale pak teda je za náma poslala, teď najednou to město se úplně změnilo. Ta Praha se najednou stala v podstatě, ta Praha, kterou miluješ, jako město, ve kterém si vyrost a je všechno důvěrné, se stává nepřátelským prostředím, protože za tebou jde tlupa lidí, který tě mají nějak postihnout, stihnout, děláš ty mrtvý schránky, vybíráš, zakládáš, jak to děláš a teď musíš počítat, kde jsou, kde číhají. Jo, ale to sledování, musím říct, bylo dokonalé. V Americe pak jako jsme opravdu byli schopni se bezpečně prověřit. A tak poslali dalšího. Vybavili ho nejnovější technikou, aby naprosto vyloučili jeho dopadení.
podplukovník Gvozdek Miloslav. Po dohodě s prvním odborem první zprávy MV předkládá návrh na dlouhodobé vysazení dvojice agentů rozvědčíků krycím jménem Pedro a Adrit do USA. Cíl vysazení. Využít svých známostí k vytvoření dobrých rozvědných možností a přistoupit k plnění rozvědných úkolů. Agent Pedro a jeho manželka souhlasí s dlouhodobým vysazením do zahraničí. Číslo 44503, memorandum. V roce 1967 získal Pedro stipendium ke studiu filozofie na Kolumbijské univerzitě. Během studia začal pracovat jako asistent na Wagner College na State Islandu. Informace, které v tomto období předával, byly řídícími orgány hodnoceny jako průměrné a zkreslující. Roku 1969 navštěvoval seminář vedený Zbigněvem Břežinským. V roce 1970 získal doktorát na katedře filozofie Kolumbijské univerzity a nastoupil na místo v Břežinského institutu. Zprávy o jeho činnosti dodané československé rozvědce byly průměrné, odpovídaly však jeho možnostem a neměly dezinformační charakter. Já jsem nemusel moc improvizovat. Já jsem, i ta americká společnost v té době ještě, dneska už je to daleko horší, byla opravdu hodně založena na meritu, na schopnosti, a když dokážeš, že umíš a že máš sílu prostě se s různýma potížema vyrovnat, nebo tak, tak oni to ocení. Já jsem tam nemusel moc improvizovat. Já jsem musel spíš být co nejlepší. A to už není improvizace, to už je jako úsilí na ty Kolumbii prostě být nejlepší. Já jsem byl jmenován nejlepším studentem mezinárodních vztahů někdy v roce 69 nebo tak. A to není improvizace, to je cílevědomá tvrdá práce. Dne 21. 1971 získal americké státní občanství.
V roce 1972 si na Kolumbijské univerzitě vyzvedl dotazník k přijetí do CIA. Jeho krycí jméno se mění na Tulian. His main significance is he was probably the most important penetration of the CIA by the Eastern Bloc until Aldrich Ames came along. It was a very clever operation. His Russian was really superior. It was better than some of his co-workers who were actually native speakers. I recall someone told me that on the CIA's language test, which ranges from a 1 to a 5, 5 being near native fluency, he scored a 5. And I also heard that because of his ability with Russian, but also his knowledge of technical affairs, scientific affairs, world affairs, that he was entrusted with some of the most important documents that came into his office, which you know is codenamed AE's screen. V prvé řadě, co sdělil k pracovišti, jak se na toto pracoviště dostal, kdo ho doporučil a vše, co s tím souvisí. Tulian po dočasném přerušení spolupráce s ním v 71. roce a po odchodu z Břežinského institutu, kde byla strašná bída o další finanční fondy, v podstatě učil jenom na Wagner College. Tulian dostal top clearance, svůj pas musel odevzdat v Pentagonu, případně kdyby ho potřeboval nebo tak, tak musí o něj požádat, to je jedna z regulí, které prý tam jsou. Vedle toho už má vystaven diplomatický pas pro případné výjezdy ven. Most people who spy, most people who are pretty good at what they do, I think, are all narcissistic to a certain point. You need self-confidence if you're going to be successful. But I'm surprised that I would think in Coulter's case it would go off like an alarm bell. So he passed all the tests: background check, psychological testing, polygraph. Those are your only defenses against an infiltrator. And he obviously passed them all. Jedna podrobnost, mezi těmi ústřednou Wrangly a těmi ostatními budovami CIA existuje spojení autobusem, který má CIA prostě ve svý režii. Do toho autobusu ovšem se dá nastoupit ve městě. Víš nějaké ty zastávky? A jedna zastávka je, řekněme, před tou Ames Building rozhled. To je nějaký speciální označení toho autobusu. Jasně, je to třeba. Na tom autobuse, ty autobusy takové, jako použijí v Pentagonu vojenské, takové autobus obyčejně, buď takový kaky barvy, nebo jeden z nich je modrý, a je tam na tom napsaný Langley. Jasně, někdy takový autobus. Tím linkovým?
tím linkovým nebo tady. Tím druhým jsem jel několikrát, když jsem řekněme pracoval v Rozlinu, no tak jsem jel tím autobusem do Lengvy. Byla by to možnost, kdyby člověk, to razítko se dá stále na to, by to jenom stanatí razítko, který říká, platí pro jednu jízdu dne toho a toho, to se dá stále na podobě, kdyby člověk získal jako ten originál a tím by člověk se dostal do Lengvy skrz to první bránu. Recognizing who Carl Kocher is, he's an illegal agent. Recognizing what his mission was, okay, now, the CIA, important to understand, when they hired him, they didn't hire him to be a Soviet analyst. So whatever reporting is that he was sent in here because of his great knowledge about Sovietology, if that was true, and that's why the CIA hired him, they wouldn't put him where they did. They would have put him in the DI to write analytical reports. But where they put him is a job as a translator. He's too old to be a case officer, probably doesn't have the personality to be a case officer, because you can't be a good case officer and recruit people if you're argumentative. So what you can do is you can put him in a room with earphones on and listening to tapes and translate it, because you don't have to interface with people. Gazeta 3, prosím, díky, jak si nám je předal. Kdybychom to tak prolítli, z hlediska jediné věci, jestli bys mi řekl, který z nich a na jaký momenty by byl k němu podchod a proč. Jo. Tak Ferguson. Fergusonovi velmi těžko. Ferguson je velice ctižádostivý a je to v mnoha směrech takový ten vyloženě blbej Američan. Opravdu tak nějak věří v tu vlajku a v konstituci a prostě v zaslepeně nevědí vůbec, že to nějak nedrží moc dohromady, že jo. Pozdňakov. Pozdňakov, moment, který je Pozdňakov, zůstatel. Tam bych nevylučoval nějaký podchod, mohla by to být třeba i ženská, že jo. On má rád hezký holky, je svobodný, hezky vypadá a tak, to by mohlo zajímat. Já jsem jenom zjišťoval, kde byli a snažil jsem se mít co nejkompletnější seznam pracovníků té jednotky, že jo. Ona je taková, že jo, ruskýho původu, neobyčejně otloustlá, no. On je hubený a si budou mít zájem o peníze oba dva, teda. To dělali na mě ten dojem a tak se projevovali. Adrian Gan, on se píše G-A-N. Ano. Ten je velmi marnivý, má neobyčejný množství obleků, každý den nosí jiný. Všichni jsou takový prapodivný, takový trochu jako na mě dělá jen spíš homosexuála. Ale má velice hezkou ženu, tak já nevím. No, někdy jsou tyhle dvojice ovšem, ona je na ženský, on je na mužský, někdy je to vzájemná výhoda. Na mě dělá jen, že určitě tady bude nějaká sexuální uchylka, protože celý jeho postoj je takovej, není to prostě normální projev, je spíš zaměřený na to poutat pozornost a je z ženštiny, jo. Výrazné poznatky předal Tullian během období působení na pracovišti A-Screen v CIA. Informace se týkaly jak metod práce, tak signálů o možných závažných opatřeních proti sovětským občanům. Poznatky byly předávány přes neosobní spojení, mrtvé schránky. Pravdivost a závažnost předaných poznatků byla sovětskými přáteli potvrzena. So fascinating, as you can imagine. On the one hand, they went to sex orgies in part to develop sources to give them intelligence. When it came to their attending sex orgies, Carl did admit that he went to them. He would try to minimize it,
But he did say, you know, just going to these events means that you can develop sources and they can later be used to get information from White House, CIA, Pentagon, because people from those agencies did attend the sex orgies. If he had access, which all indications are that he did do this, and that so there were people from the diplomatic community, from Congress, from the military, from the CIA that did this, what would you do with that information? Well, the first thing that simple on the outside would say, well, you're gonna use it to blackmail people. Blackmail does not work in the espionage business. Absolutely does not work. Nobody wants to be negatively motivated. And can you imagine if I blackmail you for information and now you give me something, how trustworthy is that information? Am I gonna take action on that when you say, how did you get that information? Well, I blackmailed it. I mean, having been at the White House and having provided intelligence to Ronald Reagan when I was the director of counterintelligence program, I can't imagine going to the President of the United States and say, here's a very important piece of information. If he asked me, how did you get it? He said, well, we blackmailed him for it. I mean, you would not stake your career or a decision on that kind of information. Blackmail doesn't work. Was this your private pastime, or was this part of the espionage effort? There was no sex involved in espionage effort at all. Not part of the espionage? Absolutely not. My sex life was my private thing. That's what I can say, and still is. I, you know, got onto this particular person separately from the FBI, but I also got confirmation in general from FBI people who had been involved or knew about it, or from John Martin, who was the prosecutor in charge, that in fact that was part of their modus operandi to go to sex orgies. Julian v bytě, ve kterém žije, nájem platí kolem $220. A manželka si dom si v New Yorku platí také byt asi $95. Při této příležitosti vyjádřil svoji teda určitou nespokojenost, že ta situace, kdy Hanka je 4 dny v New Yorku, on tady sám, ona žije tam v bytě, on tady, že to není nějak příšné řešení na dlouho, že to dělají jedině proto, že Hanka má velmi atraktivní zaměstnání, které jí přináší i plné jako společenské vyžití. Ještě k této otázce zaměstnání Tulián sdělil, že v současném bydlišti, kde teď je, že tam bydlí několik pracovníků Pentagonu, které nějak blíže nezná, proti němu v bytě, že bydlí jeden specialista matematik, který se zabývá kódy. Přecházím teď k jeho osobě. Tulián celkově vypadá velmi svěže, je v dobré fyzické kondici, značně prošedivěl, pěstuje dostatečně sport, běhá a v poslední době hodně plave. Podle jeho vyjádření je to velmi silný stres žít tak dlouho od domova, nemět možnost návštěvy a tak. Vlastní analýza činnosti ADRIT. Na podzim roku 1972 jsem získala nové zaměstnání u klenotníka Saviona v New Yorku, které vyžadovalo, abych často cestovala do Izraele a Belgie nakupovat diamanty. Karel zůstal ve Washingtonu a to naše víkendové manželství se nakonec protáhlo na 3 roky. I think
He wasn't very mellow, so he was always angry at people, you know, like, whereas Hannah was the opposite. She was fun and she was easy. The one thing I loved about Hannah is she was a very gay person. She was like a rainbow in the sky, even if it was raining. She was just bright like a star. I got Hannah her first job at Harry Winston's, where she sorted diamonds, because my aunt was the mistress of Harry Winston. And from there, Hannah went to another diamond company by the name of Savion Diamonds. And I used to sort stones with her on the weekend for extra money. In New York's Diamond District, where Kocher had a jewelry business, his partner was astonished. In my wildest dream, I never suspected these things. She was in the diamond business, especially on 47th Street in Manhattan. If you are not Jewish, that's an impossible task. You have to be. And so Hannah was the first non-Jew that ever permeated and became a partner in a company. V období 1974 až 1976 rozvědné možnosti Tulliana kulminují. Jeho krycí jméno se mění na Rino. V souvislosti s přechodem z Ace Green na oddělení politického výzkumu CIA jim byly dosaženy významné výsledky. Ředitel KGB Jurij Andropov ocenil jeho činnost jednorázovou odměnou ve výši 40 000 dolarů. S přispěním centrály byl Rinem a Adrit zakoupen nový, luxusní byt na horním Manhattanu. Bylo to výhodné z hlediska spojení s centrálou. Předávky zpráv v New Yorku byly mnohem bezpečnější než předávky v okolí Washingtonu. V roce 1977 byl KGB odhalen Alexandr Ogorodník, sovětský diplomat v kolumbijské Bogotě, který pracoval pro CIA. Po dopadení spáchal sebevraždu. Podle tvrzení americké strany se informace o jeho naverbování dostaly do rukou nepřítele díky spolupracovníkovi Rinovi. There was an impression that we got onto Ogorodnik because of information provided by Kocher, which is true. He knew that the CIA was trying to recruit some Russians in Colombia, and so he eventually was able to tell the Czechs and the KGB that this individual was a target of it, and that they were then zeroed in actually in Moscow that identified him, and how they did that is an interesting story. Well, so the spark had been, why would the Russians look at Ogorodnik? And that it is true that Karl Kocher knew that they were wiretapping him. But it turns out that according to Russian sources, Boyarov, a man who was deeply involved in the investigation, that he says to an American author that in fact that Kocher played a role, but not the primary role. Pro ty Američany bylo potřeba nějak tu smrt vysvětlit, protože
je velmi za velmi podivných okolností. Tam ta verze je, že Ogorodník byl zatčen, protože já jsem na něj upozornil jako na amerického agenta, a on během potom zatčení okamžitě spáchal sebevraždu, protože měl ukryté ciankály v propisce. To je lež. Nikdy nespáchal sebevraždu. Když si přečtete paměti toho čekisty, který ho zatýkal, tak se dovíte, že byl vykázán ten čekista se svým týmem. Nastoupil tam úplně jiný tým a Ogorodník za zánět okolností zemřel v nemocnici asi 6 hodin později. Takže lze předpokládat, že mu píchli něco, buď ho otrávili nějakým jedem, i když ty lékaři, já mám lékařskou zprávu, nenašli jet, ale mohli mu, on byl srdcař, on měl těžký jako nějaký srdeční kondici, mohli mu dát nějaký pozbuzující prostředek a zabít ho tímhle způsobem. The very last dead drop that was received by the CIA allegedly contained a copy of a memorandum of conversation between former Secretary of State Henry Kissinger and the Soviet ambassador to Washington, Anatoly Dobrynin. There are various interpretations that have been put on this on this microfilm that was contained in the dead drop. Only few people have ever seen it. I've never seen it. There are many rumors about it, none of which have ever been substantiated simply because the microfilm disappeared. No one's ever seen it since. One possible interpretation is that Trigon, Ogorodnik, was actually under KGB control the whole time, and that he was not a bona fide KGB agent. And if you put that spin on it, which I personally don't, it would tend to mitigate or substantiate Kircher's claim that Trigon was a KGB double agent operation all along, and therefore he can wash his hands of the whole accusation that he in fact betrayed Ogorodnik. Dne 7. září 1976 byl konspirativně stažen agent Rino a jeho manželka Adrit do ČSSR s cílem provést za A. hloubkové vytěžení k objektu CIA, za B. prověrku serióznosti a čestnosti agenta, za C. objasnění dalších perspektiv v jeho práci proti CIA. Schůzka proběhla v konspiračním objektu MV ve 4 kolech. Hele, to jasný, to my jsme touto pěšinou jsme šli k řece, na to se pamatuju, to přísahám. A ať vím, kam to vede. To vede k té řece. A šli jsme tudy. Mohlo by to být ono. Hodně to na to vypadá. Víte, tady v chatě bydlí Mia, to je doktor, hygienik. Je o 2 roky starší, jak můj syn. A prostě chce vyndat popelnic, žijeme tady, jsem ráda, aby byste to chtěli koupit, nebo řekněte? Ne, my to jenom chceme, ale jak dlouho tady bydlíte? 54 let. 54 let. A řekněte mi prostě ještě jednou, tak tohle byla tajná vila Ministerstva vnitra. Ano. A jezdili sem záhadní lidi.
Hele, ministerstvo vnitra od roku 48 to zabavili a byli tady nějaký Bávrovi od roku 48 do roku 87. No, jako jestli si pamatujete něco z té doby, ještě před sametem, že jo, ze 70. let, jezdili sem nebo? Vnitro, tady bylo akce Černoši, tady byly paní Vávrová, jim bařila. Paní Vávrová, ano, to je svědek totiž. Ona tady byla a slyšela, co se tady dělo. Její manžel to natáčel a ona pak dala Hance tu kytku. Kalugin prostě si vynutil služební cestu do Prahy, že se se mnou chce setkat. A bylo mu to zakázáno, ale ta služební cesta byla povolena s tím, že se bude radit s československou rozvědkou, ale že se mnou se setkat nesmí. A on teda přijel s tím svým kolegou do Prahy, sešli se s rezidentem KGB v Praze, a že teda se mnou chce setkat. A ten rezident KGB už věděl o tom zákazu, takže okamžitě zavolal nám na místě, to je v těch pamětech popsáno toho kolegy, na místě zavolal přímou linkou Andropova. Andropov opět zopakoval, že se mnou setkat nesmí. Já jsem sem přijel, tam už seděl Kalugin a fotograf. On prostě naléhal na to, že se budeme fotografovat a všechny takové ty řeči. Ovšem, takže já si myslím, že jednak Kalugin, který byl americký agent, se zděsil toho, že jsem v tak mimořádně citlivém místě. Kocher was tense in the beginning. I introduced myself as a senior official of the KGB in counterintelligence business. Maybe I shouldn't have said that, because he definitely felt nervous. When you deal with the counterintelligence, you expect some unpleasant things. Vítám vás, takový keci blbý. A pak přišla první otázka, ještě než nějaký formální dotazování, říká, a vy si pořád jste přesvědčen, že Ogorodník je lojální sovětský občan? Takhle to na mě vypadá. A já jsem říkal, no ano, myslím si to. Takže tam byla nějaká špinavá hra ohledně toho Ogorodníka a já jsem tam stál v cestě. Takže on použil ty návštěvy k tomu, aby přesvědčil československou rozvědku, že jsem ve skutečnosti americký agent, že pracuju proti ním. I said, listen, this is your guy. After all, you handle him. He was yours from the beginning. If you wish, you continue. I mean, that's we do not impose on you our will. But I am, as a director of foreign counterintelligence, see no reason why I should continue to trust this man and expect some results for him. So he's yours. Thank you. That's it. Kalugin, как агент Центрального разведуправления в КГБ, как рот ЦРУ в КГБ, должен был, естественно, этого агента, то есть этого источника, Карла Кочера, нейтрализовать. Teď nastalo, že jo, to potom, že zůstanu v Praze, vystoupím na nějaký tiskový konferenci, jako tím, že si mě jako zajistějí a že se budu bát nebo co, no. Tak já jsem jim pak jako řekl docela, jako to, když jsem americký agent, tak mě budou hledat a tak asi bude zle, že jo. No. Vy jste tady byli, Karle, 4 dny zhruba? Asi tak, nebo díl ještě, možná týden. Zavřený i s Hankou vlastně? Ano, jedně s ozbrojeným doprovodem, že jo. Nejdřív byli takový jako všelijaký oslavný a chválili a tak, a pak ten Kalugin to všechno zvrátil, takže na mě vyrazili s tím, že zůstanu v Praze a do 2 dnů bude tisková konference, obviním Václava Havla ze spolupráce s takový, že jo, tak jsem přes mou mrtvolu, že jo. Zaprvé já nebudu dělat nějakého popravčího, na jeho základě pak budou žalovat, a za druhé, to je tak odporný celý, protože je to pokrytecký. Obě strany prostě si dělají navzájem, že jo, nějaký ty tajné operace a podporují nějaký lidi a oni se budou rozhorčovat nad tím, že si jají tady operují, oni tam neoperují lidi, já jsem tam operoval. Sakra, to prostě není profesionální. Spravodajská služba není o to, aby sloužila nějakým politickým cílům. Ta je prostě o to, aby informovala to vedení, jak to ve světě je a co můžou čekat a prostě říkat jim pravdu, kterou jim třeba diplomati neřeknou. Že? Takže jsem se vzepřel. No.
Kamaráde, ty si neuvědomuješ jednu věc, že já jsem dělal na sebe velice, velice tvrdý jako boj. A že teda já řeknu na celou hubu absolutně komukoliv, co si myslíš. Já si neohrývám páteře, já si nevím, jak to bude. A nechám si na sebe protišlávnou, tak si se mnou poradče. Respektuj taky trošku tu nějakou ten kolektivní rozum. Trošku. No možná respektuj se ve mně, že? Tamhle ten domek, tak to je ono. Nevěřím, že jsem tady teda. Ten příběh je takový dosti záhadný, protože já jsem se dostal někdy o rok dřív do úplně nejtajnějšího mozkového centra CIA, kde se prostě vypracovávali ten obraz světa a posílalo se to senátorům. A strašně prestižní a ultra zajímavá pozice pro samozřejmě KGB. Beze slova mě prostě přivezlo auty, že, auto, nastupte si. A neřekli, kam jedeme, nic, a odvezli mě na letiště. Ano, teda cestou kolem Pankrácký věsnice, tam zastavili, jako poukázali a řekli, my vás likvidujeme, když jako takový to. Ale o tom, že o nějakém útěku jsme přemýšleli, nebyl možný, že. Ale prostě ta roztržka byla absolutní. To jsem nebyl ochoten za žádné okolnosti to jim pro ně udělat. S agenty Rino a Adrit byla ukončena spolupráce. Byly jim vráceny jejich americké pasy a bylo jim umožněno odletět zpět do USA. Návrat do vlasti jim není povolen. Vlastní analýza činnosti Adrit. Z Československa jsme odjížděli velmi zklamaní, s pocity, že bylo zmařeno mnoho úsilí z minulých let. Přijeli jsme zpět do New Yorku a naší hlavní starostí začalo být se tam uživit. Karlovi nebyl obnoven kontrakt se CIA a bylo pro něho těžké najít profesorské místo na univerzitě v New Yorku nebo okolí. Na mne tak spočívala větší část nákladů na naši domácnost. V roce 1981 jsme se začali domnívat, že by bylo vhodné prodat náš byt a odstěhovat se do Evropy. Ale zajímavý moment byl ten, kdy Tulian zhruba si udělal tyto závěry. To znamená, asi v tomto smyslu, spolupráce skončila, hodili mě jako přes palubu,
To jsou asi takhle v těchto termínech asi jak se vyjadřoval. Teď teda jak co, jak se mnou bude, já se domů už nikdy nedostanu a tak dále. Nevěří mě. A zde zdůrazňuje velmi zajímavý moment a doslova to budu reprodukovat, jak to vyjádřil. Budou si teď myslet, že snad už s těma Američanama jsem něco dělal v Praze, přestanou mě úplně důvěřovat a jsem prakticky, republika je pro mě zavřená a jsem pro ně odepsal kapitolu a podobně. Začátkem roku 1982 jsme však byli znovu kontaktováni centrálou a v květnu dostali nové úkoly. Jedním z nich bylo zůstat v New Yorku. Novým řídícím orgánem agenta Rina se stává Jan Fila, krycí jméno Šturma. Ten později opustí nelegálně republiku. Předávací schůzka s řídícím orgánem byla uskutečněna na schodišti newyorské podzemní dráhy. Zprávu pro Rina vyzvedla Adrit. Je připravena nadále spolupracovat. Do you know the source who told the FBI about the culture that he's a spy? Was a Czech or Russian? It was a source, and it's never been in the public domain as to where the source came from. Osobní složka číslo 44503. Vlastní opis zatčení Rina. 15. listopadu 1984 jsem vyšel kolem 11. hodiny z budovy na East 47 Street. Před vchodem jsem uviděl muže, který se mnou cvičil v tělocvičně. Pozdravil jsem ho a chtěl jít dál. On mne zastavil a řekl mi, že mi chce něco říct. Zároveň mne obklopilo asi 5 dalších mužů, z nichž jeden se vykázal průkazem FBI, a řekl mi, že by rádi se mnou mluvili v souvislosti s žádostí o místo, kterou jsem podal. Neprotestoval jsem a šel s nimi. Byl jsem odvezen k zadnímu vchodu hotelu Barbizon Plaza. Jeli jsme nákladním výtahem do apartmá v 26. patře. Po cestě stáli další agenti FBI. V apartmá byli dva muži. Jeden se představil jako Kenneth Guide, speciální agent FBI, druhý jako Jerry Brown ze CIA. Brown mluvil jako velitel celé akce. Sdělil mi, že vědí vše o mé spolupráci pro československou rozvědku i o mých plánech přestěhovat se do Rakouska. A Czechoslovakian immigrant who allegedly infiltrated the CIA and acted as a double agent for 19 years has been arrested in New York City. For almost 2 decades, Karl Kocher led a double life. A Czech spy planted here as a mole, he became an American citizen and went to work for the CIA. Later, he masqueraded as a New York jewelry dealer until the FBI arrested Kocher last night, only hours before he planned to fly out of the country. For 4 years in the mid-70s, Kocher worked inside the CIA. He passed to the Czechoslovak intelligence service virtually any classified or other material, information, assessments, and CIA personnel identifications which he obtained or learned during his CIA employment. Officials would not say how badly the CIA was hurt. The FBI said Kocher's wife, Hannah, was his courier who delivered documents to Czech agents. The FBI kept Kocher under surveillance for at least 2 years. He was questioned several times, and last Friday, the FBI said, he admitted he was a spy. The problem with Hannah Kocher was that she was not given her rights, and she asked for a lawyer. The problem with Karl Kocher's situation was that in order to recruit him, they had to promise that he would not be prosecuted. They made those promises. They were not authorized to offer immunity, but they bound the government
by their assertion that he would not be prosecuted. Do you know how the FBI found out that Kocher was a spy, actually? I do not. They had a source who identified this man as an illegal. Well, there's nothing that turns on a counterintelligence service like the FBI than finding an illegal. So they started a very significant investigation. I think it went on for 3 years, actually, which they did wiretaps and surveillance and looking at who this man was and who his contacts were. And so they had this investigation ongoing. And the reason he was picked up off the street is that based on the wiretap information, they realized that he thought he was compromised to some degree. So they were going to leave the United States and go to Europe. So they were leaving. So faced with this reality that he's leaving, let's terminate this case somehow. We can't let him go. And that's when the Department of Justice and John Martin said, what'd you do? You've given this guy immunity. We can't prosecute this case. We have a big problem. But I don't think it was ever this sophisticated, let's recruit this man if we can't do it, because it was an emergency because he was leaving the United States. The FBI had been taping for 3 years Carl's car, their apartment, and her place of business in the Diamond District, and there was no evidence on those tapes. I mean, they had nothing based upon those tapes. It was Carl Kocher himself who thought he was the cleverest man in the world, who, when the FBI and the CIA lied to him, figured he could talk his way through it, which of course you can't. The FBI agent, it literally took me 3 days to get him to admit that he had lied to Kocher. The CIA agent, whose name I don't know, he called himself Brown, admitted within the first 15 or 20 questions that they had lied to Kocher. And that was their whole case. MCC is a very, very fascinating place. It is essentially run by the mafia who are being held there. And so he was kind of protecting Kocher there. Enter another twist in the Kocher story. In prison, he became friends with this man, Sandy Alexander, a former Hell's Angel convicted of selling drugs. Alexander saved him from another prisoner who wanted to kill the communist spy. One day that the man grabbed him by the throat, and he was sticking him. What do you mean? Sticking him with a knife. And then at the time he was sticking him, I jumped in, stopped it, took the weapon away from him, and broke it up. Didn't say nothing to nobody. Ultimately, at the end, their idea that they wanted him gone, because I was going to win this case. And everybody in the Justice Department knew it. He told me he didn't like my suit. And I said to him, well, you know what? You may not like my suit, but I'm leaving here today, and you're in an orange jumpsuit, and you're not leaving. How would you describe Kocher's personality, his character? May I use the word disgusting? He was not a nice person. He was unpleasant. Virtually every time I met him, he was demanding. He essentially told me that I didn't know what I was doing many times. Here I was flying all over the world for this man, and he was telling me I didn't know what I was doing. Not a nice person.
I always thought she was the brains of the two of them. I always thought that she was the one who was behind the scenes, manipulating Carl, manipulating whomsoever else. Did you help him in any way? Maybe I did. I'm asking you a simple question. Were you involved in passing on your husband's secrets to the Czech intelligence service? I will not answer that. I will not produce here an evidence against myself. I would be stupid to do it. Let me just tell you, Hanna Kocher, back then in 1984, 85, and 86, was gorgeous. She could have seduced any of you in this room if she set out to do it. She didn't seduce me, but I was an idiot. But she could have seduced any of us. Hanna Kocher, I have always thought, I believe it to this day, was the one behind whatever information he sent back behind the Iron Curtain. I've always believed that. And I liked her. As a human being, I liked her. Dopis rodičům Adrit z vězení. 5. prosince 1984. Drazí naši, dovedu si představit vaši bolest a starosti. Je to týden, co jsme se dostali do vězení a zatím každá snaha dostat nás ven selhává. Máme dobrého právníka, ale ani ten není bohužel všemohoucí. Bude nás stát velkou částku peněz, i když z toho bude mít i slávu. Náš případ je každý den po všech novinách i v televizi. Já tu jsem jako svědek. Zatím jsem nebyla z ničeho obviněna, ale odmítla jsem proti Karlovi svědčit a to je trestné. Tak jsme tu ve stejné budově a zatím jsme se mohli vidět několik hodin skoro každý den. Při návštěvě právníka a u soudu. Vězení se dá snést, nikdo nás netýrá. Je tu knihovna a máme hodinu na cvičení na střeše. Tam cvičím jenom já s východoněmeckou Němkou, která je tady taky za špionáž. Prostě se tam najednou v New Yorku objevil německý právník, Wolfgang Vogel. To byl právník, který vyjednal všechny výměny veliký. Najednou se otevřou dveře, dozorce na mě kouká, jako já nevím, jako na nějaký zjevení a říká, pan ředitel věznice vás zve, jestli byste nešel do jeho kanceláře, že jo. Tam jdu a no, posaďte se, byl jsem pan Kecher najednou, že jestli nechci kafe a kolik kostek cukru a takový, víš. No a bylo, no. Kocher was not exchanged for Sharansky. He was not the great, he did harm, but he was not the great spy that he pretends to be. He had become a closet capitalist. He had enjoyed the US way of life. In one of our meetings, I said to Vogel, we got to get rid of these people. We don't want them. They are your trash. We will leave them at your doorstep. And he said, the first time when I raised it, he said, Moscow doesn't want them. Then I had to raise it again. And then I put it in those terms. And I would hate to see anything derail our efforts to get Sharansky out. Take them back. And who was the first person who came with the idea of the sweat? Kocher. It was his idea. And I said, you're just a, this is exactly what I said to him. You're a second-rate spy. Why would they want you back there? And this was, you know, we'd been going back and forth for 6 or 8 months, and I didn't like him, he didn't like me, nobody liked each other.
Why would they swap a second-rate spy? Coach is saying that it was his idea to be part of the exchange, so this is not true. Absolutely false. Guten Abend, meine Damen und Herren. Ost und West haben heute in Berlin den mit Spannung erwarteten und bisher spektakulärsten Häftlingsaustausch abgewickelt. Auf der Glienicker Brücke begrüßte der amerikanische Botschafter in Bonn, Byrd, als prominentesten Freigelassenen den sowjetischen Bürgerrechtler Szczeranski. Szczeranski war 1978, einen Tag nach seiner Hochzeit, verhaftet und wegen angeblicher Spionage zu 13 Jahren Zwangsarbeit verurteilt worden. Flughafen, 8.50 Uhr heute früh. Eine amerikanische Militärmaschine vom Typ C-130 ist gelandet, mit Passagieren ganz besonderer Art. 5 Agenten östlicher Geheimdienste, die wenige Stunden später ausgetauscht werden sollen. Danach, um 10.40 Uhr, von Berliner Polizei eskortiert, bewegt sich ein Konvoi amerikanischer Wagen durch Halbwest-Berlin zur Glienicker Brücke. Berlin, Agentura ADN. Pořadě jednání vedených na jedné straně Svazem sovětských socialistických republik, Československou socialistickou republikou, Polskou lidovou republikou a Německou demokratickou republikou a na druhé straně Spojenými státy americkými a Německou spolkovou republikou se konala v úterý dne 11. února 1986 v Berlíně na Glinickém mostě výměna osob, které byly ve výše uvedených zemích vězněny. To je to, ta čára pomyslná, no? No, není pomyslná, ona tam ještě je, člověče. Je? Se podívej. Je to tak? To, no, mě to ohromuje. Nikdo ji nesmazal. To je ona. To je ta čára, jo? Dne 11. února 1986 byl na západ vyhoštěn americký špion Szczeranski, odhalený a odsouzený v Sovětském svazu a s ním řada nepřátelských agentů. Ministerpräsident Peres und sein gesamtes Kabinett waren angetreten, um Anatoli Szczeranski am Flughafen zu begrüßen. Willkommen zu Hause, Bruder, hatte schon zuvor der Staatspräsident den israelischen Neuanwanderer per Rundfunk begrüßt. Akorát, že škoda, že jsem nemohl se s ním pozdravit, že to, to bych byl rád byl. To jste nemohli. To jste co nemohl, no možná jsem mohl, tam bylo zavřený okýnko, že jo, takže možná jsem mohl požádat, já nevím. Taky člověk je napnutý a teď se děje něco neuvěřitelného, že jo, takže seš takový jako jako světovaný. No. This was supposed to be secret. We got on the bus and the chief of our delegation, an ambassador, said, we are Americans and the president of the United States has sent us. And it was the beginning of the end of the Cold War. Přes Glinický most se do své vlasti vrátil jeden sovětský, jeden polský, dva československí rozvědčíci a jeden rozvědčík z NDR. Vrátili se ke svým blízkým, k soudruhům a ke své věci, kterou je boj za ideály socialismu a míru. Propuštění této skupiny rozvědčíků 4 socialistických zemí se událo v podmínkách vyhrocené situace a vyžádalo si nemalé úsilí především od vedení státobezpečnostních orgánů Sovětského svazu a Německé demokratické republiky. Praha nechtěla, že jo, abych se vrátil z tohoto důvodu a Američani zase nevěděli, co dělat, protože bylo jasný, že mě těžko můžou odsoudit a to by byla blamáž, když už mě zatkli a dělali takovou velkou publicitu, tak se přešlapovalo, pak byly na mě vlastně uspořádané útoky ve vězení, takže zřejmě někoho napadlo, že kdybych jako třeba tam někde
zahynul, tak by toho nevadilo, to už se ve vězení stává, že? A já jsem teda, pak mě jednoho dne prostě napadlo se přímo obrátit na šéfa KGB, kterého jsem osobně neznal. Já jsem s ním nikdy přímo nejednal, ale bylo mi jako sdělováno prostředníkem, že, jo, že si mě velmi váží, tak jsem říkal, když si mě váží, tak mě třeba budou chtít pomoct, když jsem se dostal do situace, kde mi vlastně už jde o život. Kočer odnosí k číslu těch, kdo adarion přírody, kdo obrazovan, kdo celostřemlen, kdo patriot. No, on popal v takovou mezerobku, absces, který říkal jeho. Já řekl mu, že Kočer byl dostojen ne tylko jednoho šeránsku, třech, pětěrých šeránsku. Ministr státní bezpečnosti Německé demokratické republiky, armádní generál soudruh Erich Mielke zdůraznil, že rozvědčíci socialistických zemí jsou naší nejdůležitější zbraní v boji za udržení míru. Jsou naším vzácným měním. Mohou si být také jisti, že jim stojíme vždy věrně po boku a že jim bude poskytnuta všestranná pomoc. No dobře, tak můžeme. No, tak ona, když se na to díváme nazpátek, tak celá ta historie je poměrně složitá. Kdybychom to viděli jenom prvoplánově, tak by se dalo říct, že Sovětský svaz sponzoroval politický útlak u nás, a že tedy nějakým způsobem podpořit Sovětský svaz je morálně pochybné. Ale nejde jenom o ten politický útlak v Česku. Jde také o to, že Sovětský svaz byl protihráčem Spojeným státům ve světovém měřítku. Že se jednalo o bipolární svět, kdy jedna mocnost se stavěla nějakému extrémnímu úsilí té druhé a svět byl v jakémsi víceméně klidu. Jo, samozřejmě byly lokální války, byla válka ve Vietnamu, Američané podporovali intervence v Bangladeši, v Guatemale, daleko hroznější než ty Rusové třeba u nás, ale v podstatě žádná mocnost neměla monopol moci. Museli se o něj nějakým způsobem dělit. Když došlo k tomu, že tento bipolární svět vlastně zanikl se zánikem Sovětského svazu a Spojené státy se staly hegemonem, tak se začaly dít věci, které už nebyly vůbec kontrolovatelné a které nejsou kontrolovatelné dneska. Prostě proto, že moc korumpuje a absolutní moc, kterou hegemonie jedné supervelmoci je,
absolutní moc korumpuje absolutně. Takže kdybyste se mi zeptali, jestli bych do toho šel znova, ani náhodou, ne. Osobní složka číslo 44503. Dodatek k memorandu. Po návratu Rina a Adrit bylo provedeno uzavření jejich rozvědné činnosti v zahraničí, dále vytěžení a vyhodnocení. Byly zkoumány důvody jejich provalu a z důvodů podezření z nepřátelské činnosti byly nepřetržitě sledováni. Následně byla řešena jejich osobní situace, tedy zajištění odpovídajícího zaměstnání a trvalého bydlení. První zpráva ministerstva vnitra. Předkládám návrh na udělení medaile za službu vlasti Karlu Kechrovi, který od roku 1965 působil jako vyslaný agent československé rozvědky v zahraničí. Návrh schválen. V Praze kapitulovali a souhlasili s tím, abych nastoupil do prognostického ústavu. Nejdřív mi nabídli, abych tam dělal Komárkovi zástupce jako šéfa. Vůbec první, co bylo, mi nabídli vlastní kabinet v Akademii věd, aby se mě zbavil. A to jsem odmít, protože to by bylo otázky míru a ozbrojení. Pošlete špiona, aby vedl kabinet míru a ozbrojení, to je až trapně blbý, že jo. Ono se z toho dělá, jaký to bylo úžasné, jaký velký osobnosti. Žádný velký osobnosti. Jediný takový slibný byl Ransdorf, ale i s Ransdorfem to špatně dopadlo, že jo, nakonec. Takže jediný, kdo tam chodil, ale to opravdu se nevytahuju. A říkal jim, že ten režim se asi položí, aby se připravovali na svobodné volby. Na mě koukali, jestli jsem se nezbláznil, jo. Ono to bylo napsané na zdi. A jestli jsi vystudoval v Americe u jednoho z nejlepších politologů století, že jo, tak teda ty signály vidíš tak jasně, že to ani není jak jasnozřivost nebo něco. To je prostě normální profesionální úsudek. Jo. Zachránit stranu a sjezd v konce ledna je už pozdě. Ten sjezd je plánován proto, aby vyměnil UV, to není žádné tajemství. Ale já chci aspoň něco tomu národu ukázat, aby když kamery zaberou do parlamentu nebo zasedání UV, aby tam neviděli Vasila Bílaka, Pašturánu, dejdou s náma. Děkuji, Sadu Pechera. A jim nejde jenom o to zachránit stranu. Chceme být demokratické fórum, my také chceme bojovat za demokracii. A platforma, kde se to dělá, je občanské fórum. Není možno to dělat nikde jinde. Ve straně také, ale jako člení občanského fóra a právě ty myšlenky naše občanské fórum propagovat. Postavujeme se jako sdružení všech členů KSČ, kteří se zvolili v následujících postojích. A pokud jde o ty postoje, hlasujeme o těch bodech, o kterých mluvil tady. No a to je konec záznamu. Teď už jenom mimo záznam ještě jednou vás všechny pozdravuju. Cítím se celkem dobře, nebo tak, jak je počasí. Jednou je zamračení a jednou svítí sluníčko. No ale myslím, že se to všechno jako dá vydržet. Karel, ať se tam dobře teda, ať dobře všechno obkoukne, ať přijede tak, jak bude myslet, že je to nejlepší. Já už tady to všechno vydržím tak, jak bude potřeba. Tak ještě jednou naschledanou.
My lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing somewhere beyond the sea. She's there watching for me. If I could fly like a bird so high, then straight to her arms I'd go sailing. It's far beyond the stars, it's near beyond the moon. I know beyond a doubt, my heart will lead me there soon. We'll meet beyond the shore, we'll kiss just as before. To všechno vedeno snahou po znepřístupnění archivu, takže pokud se týká této stížnosti, vím přesně možná na co narážíte, na toho dvojitého agenta Kechra, na kterého teď chodí žádosti a požaduje se zpřístupnění tohoto spisu a archiv odmítá porušovat zákon a začerňuje nebo vyjímá na základě správního řízení a na základě dalšího šetření strany, které byly označeny jak naším úřadem pro zahraniční tisk a informace a tak i dokonce CIA byly označeny za dokumenty nebo archiválie, které prostě se nesmí zveřejňovat. Just as before, happy will be.